Takže dobrý den, vítejte u dalšího videa, po delší odmlce. Dneska budeme motivovat dva boxy. Tenhle Upper Deck Hockey Extended Series 2021-2022. Můžou tam být nějaké Yangany. Je tam vlastně 6 balíčků po 8 kartách v balíčku. Jo, tady nejsou žádné podpisovky ani jerseyny. Tohle jsme už jednou měli a pro velký úspěch jsem to pořídil znova, protože tam můžou být podpisovky, jerseyny, rookie karty. Je to takový příjemný boxík a je to 2023 Hockey ESP. A pak tady mám další dva náhodné balíčky. Tady tyhle pro velký úspěch, co jsem viděl na internetu 2023-2024 Extended Series. A tady vlastně jsou Yangany na kanvase. Na kanvase může tam být Connor Bedard. Takže tyhle bychom si otevřeli naposledy. Tohle budeme otvírat jako druhý. A tady si začneme tímhle Hockey Extended Series 2021-2022. Tak jdeme to, uvidíme, co tam bude. Dlouho se neotvíral, celkem nervózní, protože to je fajn tady toho. Takže otevřeme si boxíček. Takhle to vypadá vevnitř, všechny si vytáhneme a půjdeme na to. Tak jdeme na to, uvidíme pěkně opatrně. Takže Alexander Berenberg, za tím base karta samozřejmě, Zach Hyman na baseu. Ještě zvracím kameru. Tak. Alex Chiasson, Ryan Ellis za Flyers, Tyler Bozak, Jeremy Lauzon, Mitch Marner, taky ten portrét, Alex Koligirsky. No, takže basepack a jdeme dál, hladíme. A tady vidíme Granta. Otočíme. Riley Sheehan, Seattle Krakens, Vincent History, Greg Paterin, tady Black Diamond, Cale Makar, to je pěkný, to je pěkná karta, jo, ta kamera nějak blbne, ale tohle to je krasavec, Black Diamond, takhle to vypadá zezadu. Cale Makar, to se vezro dneska hodí. Tady trošku mrdlá dole, ale OK, do sbírky. Brandon Tanev, Alex Stralin, Evander Kane, Zlobidlo, Antti Ranta, Golman za Carolina Hurricanes. Tak, a jedeme dál. Cale Makar dobrý, se mi líbí. Kartica taková pěkná. Black Diamond. Dvou diamondová. Tak. Jimmy Vesey. Fredrik Anderson. Carolina Hurricanes, dva golmani. Brandon Holtby. Rasmus Ristolainen. Young Guns. Nico Duffs. New Jersey Devils. Takže na Yanganě golman. Dáme bokem. Zach Stanford. Cale Makar zase. Dobrý, to je pěkný. A Sam Carrick. Takže první Yanganu máme za sebou. Měla by tam být ještě jedna. Myslím, takže uvidíme. Uvidíme, co dál. Jdeme dál. Matthew Perlour. Pius Suter. Red Wings. Aiden Hill. San Jose. Young Guns, Quinton Byfield. To je ta retro, Young Guns, Los Angeles Kings. Takže Bokýř, Evgeni Dadonov, Ryan Donato, Conor Garland, Jakob Middleton. Pěkným knírem. Tak to jsou ten předposlední balíček. Tak, ostříme, jak to jebe. Huey Hamilton, Hurricanes.
Nick Holden, Mason Appleton, vezmu teď zezadu, Jamie Oleksiak, Jonathan Hudspur, góloš Craig Anderson za Buffalo Sabres, poslední karta Young Guns, Cam Deanin, Arizona Coyotes. Takže máme 3 Young Guny, 1 na letru a 2 normální. Tak uvidíme, co bude v tom. A tady je poslední karta Corey Perry. Uvidíme, co bude v tom posledním, tam už to už asi bude nějaký base pack. Tam už nás asi nic jako velkýho dobrýho nečeká. Nate Schmidt, je tam Dazzlerka, no. Cody Ceci. Podíváme se na jako poslední. Brock McGinty, Juho Lamiko, Jake Bean, Carson Susi, Garrett Hathaway a na Dazzlerce zelené je Pittsburgh Chris Letang. Tak Dazzlerka pěkná, zelená, blížtivá. Tak to máme celkem, to máme za sebou, nebylo to celkem zlý, nějaký Young Guny, mrkneme na to. Nejvíc se mi tady líbí ten Black Diamond Kayla Makara, to je super. Young Guns, Nico Devs, Retro Young Guns, Quinton Byfield, další Young Gun Cam Deanin a Dazzlerka, to je garantovaná. Takže tak, všechno si pak dáme do slídy. Slívy, pičo. Tak. A Kayla Makar na base kartě. No. Break kluk, rychlej takový. A teď půjdeme tady na to SP 2002-2003. Tak jo. Tady čekám. Mohlo by tam být něco fajnovýho. A tady máme 8 balíčků. To jsem už říkal. Tak. To bude trošku delší, to je fajn. Takhle to vypadá. Už všude stejná, nejspíš. Uvidíme, jestli tam bude. Moje se nám otevřel 2 žerziny. Pavola Regendy a Lukase Reichla, tak uvidíme, co bude teď. Tak. Tady vidím, že žádná žerzy nebude. A vidím Lukase Reichla. Takže. Ryan O'Reilly. Sebastian Aho, Hurricanes. Tim Stitzel, Senators. Tata Blue Parallel Patrick Kane a na ruky kartě Lukas Reichl. Okay, to je nic moc. Balíček. Tak, a jdem dál. Mats Zuccarello, Zach Werenský, Jared McCann, Jack Quinn, SPG Authentics, zlatá a ruky Autu Raty. Opět nic moc, vidíme, máme ještě před sebou 6, ty se celkem době otvírají. A jdeme dál. Elias Pettersson, Lucas Raymond, Nick Schmaltz, Brett Marchand a ruky Matthias McKelly. Je to takový pár tlučí. Cítím, že to tam možná něco. A tam něco vidím, tam bude žerzinka. Asi. Je to tlustší, takže buď jersey nebo nějaký patch, takže to si necháme na pak. Takže Jonathan Quick, Ryan Ström ze zadu, Authentics profil Artur Andrej Vasilevský, tak Carey Price a podíváme se na tu poslední Minnesota SP ruky Authentics a bude to jerzinka Matt Boldy z jersey karta, tak to je dobrý.
To je znamená dobrý hitíček, který nám mohl padnout. To jsem spokojený. Matt Boldy, dobrý nováček. Jersey. To je super. Congratulations, Matt Boldy, hockey memory has been... Bla, bla. Jasný. Tohle je zrovna dobrá karta. Matt Boldy. Dobrý. To je dobrý hitíček, takový fajn. Půjde stranou. A jdeme dál. Už jsme chytli tu jerseynu asi. A už nic moc nebude. Ještě nějaký podpisek by to chtělo. No, dobrý. Tak jedem. Co ta kamera furt nějak jebe. Patrik Laine. Vítek Vaněček. Cale Makar v limitu. Zase Cale Makar. V limitu 399. Pořadový číslo 233. Authentic Profile Cale Makar Colorado Avalanche. Limitovaná. Tak to je super. To je super, to se nám to je dneska dobrý Makarden, vole. Tam máme tu kanvasku makarovskou. Tady jo. No. Musím proč to tak jebe. Cale Makar na Black Diamond, Cale Makar v limitu, tak tady si pak dáme ještě Cale Makara na podpisovce a bude to dobrý. Tady pak Kent Johnson a Quinn Hughes. Tak teď ještě podpisovku Cale Makara, to by bylo píče. Nick Suzuki, Montreal, Artemi Panarin, New York Rangers, Jimmy Drysdale, Chris Letang, jasně, to jsme tady někde měli. A Kýren Korčák, toho už mám taky přímo tady z tohohle ruky kartě. Takže poslední dvě. Je tam Cale Makar na podpis. Asi nebude, ale bylo by to fajn. Tak a jdem. Roman Josi, Juse Saros, Josh Norris, Tom Wilson a rookie Kaiden Guhle. Takže poslední. Tak teď pojďme. Takže dvě jerseyky nebudou jako minulé. Ty kolorétko. Brandon Saad. Steven Stamkos Tichec, zdravíme tě zase jako minule. Aaron Ekblad, Timo Meier a rookie Ben Myers, Colorado Avalanche. Colorado dobrý dneska, dobré, ale ten Cale Makar to je dobrý. Ten valí, a ten Matt Boldy, to je super. To je fakt super. Tady Makar v limitu, Makar na base kartě. No a teď na ty dvě hlavní války. Jsou na to vlastně náhodné balíčky z Extended Series. Je to hobby balíček. Je jich tam 12 karet v jednom balíčku. Tak dáme si jeden stranou a půjdeme na to opatrně. To je celkem naducaný. Tohle si projedeme tak nějak pomale. Nevěřím, že by tam něco mělo být perfektního, ale člověk nikdy neví. Aspoň nějakou Yanganu. Tam vidím Dazzlerku modrou, tak to už nemám radost. To nic. Takže Kevin Fiala, Dylan Larkin opět na válu. Tohle je zajímavý. Rowan Brossard, to jsou zezadu Goldmanské banky. Ryan Rivers. Je tam clear karta, pěkně. No. Ilya Sorokin a to vezmeme zezadu. Sean Couturier, Jason Zucker, Tyler Pitlick, Johnny Gaudreau, teďka bohužel umřel, dobrý hokejista, dobrý kluk, tak tebe si nechám. Young Guns, Retro Young Guns, Dustin Wolf, Calgary Flames, dobrá Young Guna. Tady máme tu Dazzlerku, Jonathan Mercer, modrá Dazzlerka, no, takhle dobrý. A tady je clear karta,
97. Kiril Kaprizov na clear kartě. Tak to je pěkná věc. To je krásný. Sice to nemá to žádný limit, ale je to Kiril Kaprizov Hockey Heroes na clear kartě průhledné. Tak to bylo dobré. Jangana, clear karta, Dazzlerka. Tak a jdeme na poslední balíček, dnesní otvíračky, držte palce, jak tam něco máme super. Nějakou Janganu na kanvasce třeba Conora. Ale tam vidím tu die kartu, že tam nic moc asi nebude. Zase Artemi Panarin, tady hodně padá těch válů, z toho válu. Nick Bonino, Alex Kerfoot, jasně. Takže žádná ta válka, ale Matt Dumba, Alex Ovečkin na All-Star, Erik Johnson, Jonas Korpisalo, GT Compressor a poslední, a pak už půjdeme na ty. To je draftová karta Luke Hughes. To je taky pěkná kartička. To je vlastně z toho draft day. Si vyfotijou Prag, počítaj Sedlák. A dobrý. Máme stranou a teď půjdeme na tu Dazzlerku červenou. Ta Dazzlerka, to je Sealing Red. Je to Andrej Kuzmenko. Tak a teďka tady máme tady tu vyřízlou. 71 číslo hráča. Calgary. A je to Volker Duer. Tak. To jsou pěkné karty. Zajímavé. Vyřezaný. No, takže se žádná Yangan Canvas nekonala, žádný Conhoris, ale tady se mi moc líbil Kiril na clear kartě, v celkem pěkným stavu, Kiril Kaprizov. To je pěkná karta, tímhle zdaví Milana do videa. Ten to sbírá. A pak tady máme možná náš největší hit dnešní rozbalovačky. Matt Boldy na Rookie Authentics. Kousek dresu. Super nováček. Black Diamond Cale Makar. SP Authentics Profiles Cale Makar Courier Avalanche v limitu 399. To je slušný. Ben Myers Rookie Authentics. Young Guns Dustin Wolf. Modrá Dazzlerka s Jonathanem Schull. Tohle jsme viděli. A co tam máme? Co tam máme dál? Young Guns Quinn Byfield. Young Guns Cam Deanen. Cená Dazzlerka Chris Letang. Draft Day Luke Hughes. Seeing Red Andrej Kuzmenko. Young Guns Nico Davs. A to vypadá, že by to mělo být tak nějak. Tak ještě tady ten Authentic Profiles Andrej Vasilevský. Škoda, žádný podpis se nekonal. Nevadí, máme nějaký nový Angely do sbírky a tak ještě jednou říkám, ten Matt Boldy, to se mi prostě líbí. Nevím ani jakou to má cenu, ale vím, že to je dobrý nováček. A je to pěkně na Yanganě, teda na Yanganě, na Rookie Authentics, kousek dresu a kvalita je superová teda. Takže tak jo, takže si mějte se. Teď se rozloučíme s Kirilem. Mějte se pěkně, naschledanou, děkuji za pozornost a u dalšího videa se zase uvidíme. Čau.